Záleží na tom, jak dlouhý je, bro. Když je dlouhý, jak tě to rajcuje? Přesně tak. Kámo, mám pro to kontakt, bro. Dej. Čau lidi, vítejte u videa Red Pill and Blue Pill. Pojďme na to! Let's go! Hele, a kluci, pojďme si říct pravidla ty hry. Ale pravidla budou fungovat tak. Bude mít blue pill anebo červený pill. To znamená, že Kamo. To je dobrý, Prostě tady červená pil, tady blue pill, jo? No. Pilulka, Pilulka, prostě. tabletka. Já nevím. Vitamin. Vitamin. Tady budou možnosti nějaký a tady budou další možnosti. A my si musíme vybrat, co chceme. Jestli Stejně red nebo blue. jako Neo takhle v Matrixu. You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes. S tím, že v každé kategorii red nebo blue máme 4 možnosti. 4 možnosti. A vybereme si, jaká pilulka se nám líbí víc každému. Ale musíme odůvodnit, proč se nám to víc líbí. Nemůžeme prostě jen tak říct. Musíme každý odůvodnit. Může se stát, že si vybereme buď blue, nebo red, všichni, anebo že si každý vybere nějakou jinou. Přesně. Prostě, Ale bude to prdel, hlavně my se snažíme tady, nebudeme si... Dobrý, tak začínáme. takže holky, a červená bruneta, opálená, velká bunda a ještě style streetwear. OK. Blue pill je blondýna, světle bílá, takže jako neopálená, Opálená. velký prsa a old money. Sensational. Kámo, to old money, kámo. A ještě velký prsa, old money, blondýna. Reálně, Kámo, to není, to neexistuje. To jsou takový ty... Kdo to psal, kámo? To Kámo. neexistuje. Kluci, ale jako, Kámo. viděli jste i tu brunetu? Ne, Ta ale bunda, počkejte. no, a street... Ale já celkově jsem booty type. Takže mě baví bundy. Takže... A streetwear? To je právě... Podle mě, tam je problém. Problém je ve stylu, kámo. Je funny, že vole. zrovna dneska mám streetwear, ale že stěžuju se na to, chápeš? Ale kámo, overall... kdyby se skoukal na tu manželku, podle tohohle určuješ manželku, tak by si chtěl možná old money. Old styl. money. Počkej, já možná vím, jak to vyřešíme. Pojďme, jsme ve věku, že jedeme víc ve streetwear. Jo? Okay. Okay. Takže... Fakt? Jsme? Až na některý tady. Ale jako... Bacha, jo. Ale víš, že prostě old money tak je taky něco, co je víc. To je úplně A zrovna je blondin a má velký kozy. Kámo, chápeš? Víš, je to takový, že... Ale víš co, já mám třeba problém, když je holka jako hodně když je bílá jak já, tak to se mi nelíbí. Já taky ne. Já nemám rád, když lidem jdou vidět žíly a obzvlášť oholek. Kámo, tak to jsem neviděl nikdy, kámo. Kámo, To jsem ne? nikdy neviděl. Já jo, bro. Jo, to je Já nechutný, jsem bro. viděl, kámo, třeba bábi, jako taková starší paní. Úplně jsem tam viděl ty žily Ale zeleně. bro, Ale jak u starých zase- žen, No, jo. když mají Zele- křečový. Ne. Mají křečový Jak žály, je už to, to nemůžeš, to je kámo. barva. My se bavíme o mladý holce, ne? Tak Chceme Pánové, prošli věc. Pánové, prostě musíme uznat, že opálená je naprosto number Já one. si taky Já si jo. Opálená. Asi jo, asi Asi jo. bereme, Jediný, co nás zastavilo, je styl, ale kámo. OK, bruneta oproti blondině. jdem do always. červený, jo? Vždycky Red bruneta. Red pill všichni? Red pill. Red Všichni red pill? OK, tak zvířata. Kočka, had, medvěd nebo žirafa. Žirafa. A blue je pes, krokodýl, lev a černý panter. Ty krás. Už teď si nepamatuju, co tam je. Hele, mě tam vadí ta kočka, bro. Vy nemáte rádi kočky? Kámo, já jsem alergický na ně, bro. Já taky, ale miluju kočky. Kámo, já nesnáším hady. Hady, já taky Hady, nesnáším. kámo, hady nemůžu. Kámo, když se hejba, já nechápu lidi, co mají hady, kámo. A nejhorší pak máš na druhou stranu krokodil, vole. To jsou Kámo, podobně. to je dobrý, vole. Ne, Není. počkej, ale krokodil, Chceš mít krokodýl? jo, krokodil není tak zlý. What? Kámo, ukáž mu palec, Ne, vole. ale kámo, Týpek je z Karibiku ne, ještě ale mimochodem. krokodila, kámo, utíkáš, ale medvěd, ten tě zabije, kámo. Medvěd nemá, ten ale i leze zase, na stromy, jestli let's má. wrestle. Let's wrestle. Můžeš Hele, wrestlovat. ale mně se líbí, že na Red Pillu společně se psem je i černý panter a to je ikonický zvíře, guys. To je hrozně hezký. Ultra bora shit. Kdyby jsi mohl ochočit černýho pantera, že by tě Kámo. poslouchal jak pes. Počkej, To je proč. počkej, je tam i lev, ne? Je tam i lev? Jo. Kámo, Takže hada. za Kámo. tebe? Za mě blue, ne? Blue. Já si asi blue, protože jako Pes a černý panter je kombo. To je kombo. Jako to je kočky mi kombo. nevadí, ale tam jak ten had si na Had je problém. Možná Lidi, jestli krokodil. máte doma hada, tak se mnou aj nebavte, prosím. Fakt. Asi Odeberte. jo. Jako hadi jsou Unfollow. mega divný, no. Hady jsou. Takže hady shodujeme jsou- se na blue jsou pill prostě všichni? hnusné, Jo, asi blue pill. Čtyřikrát Jsou blue problém. pill, Blue pill, jo. jdeme na další.
Takže sex position kategorie, Bro. jo? Sexuální... Jdu zase red, takže pozice. spooning, Co? Spooning. cowgirl Aha. ve skříně. Ve skříni? Ve skříni. To je šílenost. Co je ve skříni, kámo? Takže Blue Pill je Doggy, Missionary a 60. Kámo, to je jasný, to je jasný, to je jasný, to je jasný. Počkej, já jenom chci Ne, se počkej. zeptat. Spooning je, může to někdo vysvětlit, Spooning protože je, já když- si nejsem jistý, jestli to je to, co Spooning, Kámo, počkej, když spooning, jsi vedle oh. sebe, že jo, když jsi... Kámo, to není ukázal. Spooning, Guys, guys. když ležíš a ležíš za ní, kámo. Jasně, a nemůžeš jít tolik do hloubky. Ne, kámo, Co? ale ne, pocitově nejlepší, bro. Spooning Takový, nejlepší za mě. takový líný hodně. Jako Spooning je nejlepší ráno. Takový líný, jakoby. Bro, Kámo, tell me tam about šoupneš, it, tell me tam about šoupneš it. tam. Ale počkej, spooning, Spooning je takový hodně noční, jakoby když spíte. ne, kámo, ranní, bro, ranní. A tak jo, to je pravda. Že- když kámo, staneš- když se probudíš, Jsi když se línej. probudíš, že jo, úplně sem tam šoupneš, to jako tam, nevím. A oba jste hrozně citliví. Přesvědčilo by tě to natolik, že bys to dal místo Doggy? Missionary a Doggy? Ne, Mě tolik Doggy nebaví, kámo. Them backshots? Bro, za mě that shit's all day Missionary- long, bro. Like. Missionary je za mě lepší, kámo. Si musí vybrat hezký obličej u holky. Jo. Kámo, co ty je milé? Hele, Kámo, já jsem zvědavý na tu skříň, kámo. Je Kdo docela to nalákal. napsal? Jenom Já- chceme reálně, říct, že my když jsme si- to tvořili, ty kategorie. Hele, počkej, já si chci zeptat, skříň to je to, že ona je na posteli a ty jsi schovaný ve skříni? Já nemám oba z té, vole. ne, kámo, Takže ona je sama na posteli a dělá se svoje věci a ty si creep Ty se koukáš. ty se vloupeš k ní doma. To je taky možnost, no. to bylo myšleno tak, že to je taková ta, vole, poloha, vole, rodičů, když jsou pod dekou, víš co, prostě. Počkej, jak jakoby? Jako, že jsou takový ten starý sex? Vidíš ta deka, jak se hejbe, jenom víš co to. Ale víš, že třeba... Ty tam chodí, že? Ale, Čau. ale co je za polohu, že? To jenom A se sebou dokážeš vidíš. Ve představit- skříni, bro, dokážeš zavřený. představit- Zavřený. V tom? Ve skříni je pod dekou. Pod tou dekou? Ne, Jo? ne, Kámo, jako to je ve skříni mega- už mega deku sauna. nepotřebuješ. Skříně. Už nepotřebuješ deku, že? To je takový, že se nudíte doma a říká, ale Nudíš se kámo, doma, jdeš šuk. a si říkám, kámo, v posteli už jsme to dělali, vole, v obyváku jsme to taky dělali. Co třeba ta skříně? Pojďme se schovávat tam, vole, a zkusit. Jsem Takže taky co? pro skříň. Za mě blue. Skříň. Red, Já bro. blue, já jsem blue, tak Yes. Takže dvakrát red, dvakrát blue. Jo. remíza. Remíza. Oh, wow. Takže red, jo, to je fotbal. Red. Kategorie fotbal, red. Modric, Messi, James Rodriguez, Van Dijk. A blue máme Iniesta, Cristiano El Bicho Ronaldo, El bicho, to se tak říká. Ne? Özil a Ramos. Sergio Já Ramos. tam jasný, já tam jasný. Já to mám asi taky jasný, jo. Ty kokos. Počkej, a Kámo, kdo byl, nesklamej mě, prosím. počkej, kdo byl na red? Messi, Modric, James Rames Rodriguez a Van Dijk. Kamo, No, to asi Nesklamej vím, mě, no. nesklamej No, mě. asi. Představ si ty 4 v Ne, tom ano, týmu. přesně tak. Já si musím představit ty 4. Kamo, ten Iniesta dělá hodně. Za mě to je fenomenální hráč. Iniesta lepší než Modric? Tyjo, v Primu se mi líbil víc, nevím, možná ten souhlasím, přenos, souhlasím, jo? Možná souhlasím. ten herní, jako, jak se tomu říká. jako já jsem fanoušek Barca, nechci jim říct, že Iniesta byl že jo, lepší než Modric, ale Iniesta. Jako, Iniesta byl lepší než Modric. Podle mě nehrajou ani stejnou pozici, ne? Jo. A tam je tam James taky? James Rodriguez. James taky? Kámo, Kámo, James, underrated as fuck, ale kámo. James mě přišel hodně pomalý. Hrozně Kámo, pomalý. ale víš- Kámo. Ale hrozně pomalý. Kámo, ale víte James co? Rodriguez, neskutečný hráč. Strašně ale mám underrated. pocit, že on vždycky si ukáže, když je v Kolumbii, kámo. To je pravda. Poslední Jo. dobou jo, Jako ale, ne, ale, vždycky, kámo. ale když hrál normálně předtím, normálně když měl prostor hrát v Reálu byl neskutečný. Ale, Ale jenom nedostal čas. Byl hodně pomalý, Ale vždycky než šel do zpomalil Realu, tu on, že jo, byl z toho World Cup, že jo, on se dostal, že jo, Jo. na světový pohár, Ano, prostě byl ano, šajn, ano. ale Realu koupil. Já mám pocit, že pokaždý, když hraje kámo z Kolumbie, tak vole Rames je on. Ale celkově není, on je mi přijde jak, Ne, nevím. on- Je dobrý, ale nevím. Hele, a Ramos a Van Dijk? Kámo, Ramos. Ale Taky až Ramos, tak? no. Hele, dal bych blue, no. Dal Van Dijk bych, nemá, Ale kámo, to je taky pravda. Van Dijk nemá špatnou hru, kámo. skoro. Van Ne, Dijk, ale- Van Dijk nemá tituly.
ale je dobrý. A Van Ramos Dijk má je tituly. extrém dobrý. On má Premier On League, má Champions Champions League. League. Jako když to porovnáš se A hraje Ramos dobře. toho má trošku víc, má no, trochu ale víc, no. hele Zase ne, jde o já, to, v jakém Příklad týmu jako. hraješ, že? hele, já budu muset obětovat toho Messiho a půjdu asi s Ronaldem What asi do you mean Iniestou. obětovat Messiho? Bro, what are you talking about here? No, já mám rád Messiho velmi hodně. On říká na začátku nesklamně. Kámo, dej mi ruku, no, kámo, co to je, vole, za mě ruku, vole. Už jsem zklamaný. Je mrtvá, bro, je mrtvá. Pánové, já bro. jsem pro jakýkoliv týmu dáte Messiho a kolem něj cokoliv. Ne, Jak říkal Sir Alex Ferguson se Zidanem, tak to se mi platí s Messem. Dej mi jednoho Messiho a 10 kusů dřeva a až Takže ty vyhraješ jsi zápas. nazval Modriče, Chaméze a Van Dijka dřevo. Ne, ale říkám jakoby jo. Jo, hele, protahujeme to, já jsem blue. Já jsem taky blue, Že- dvakrát já- red, dvakrát. Chci říct jenom dodat, že jsem za stejný názor, jak má Emil, ale s jiným hráčem, s Ronaldem. Kdekoliv je, jsem tam. Tak jsi s Messi? Of course. Já taky, ty. Takže Já jsem s remíza, Ronskem. remíza zase. S Ronskem. Ronček. Influenceři. Domy. Red, Gunpoint, Lucky Lane, Zbigněk, Emma Krajčinovič. Nebo Emma Krajčinovič. OK, a blue máme Domi Aláža, David Vytásek, Anna Šulcová a Paflik. Paflik, ty vole. Paflik, kámo. Damn. Reálně, kdo má největší čísla teďka na celé scéně? Já nevím, možná Já to vím naprosto jistě. Dominika. Dominika, že jo. Když to spojíš s Paflikem, s aktivníma social, s těma rozhovorama, tohle. Jako- Do toho jako- dáš hezký obličej, jako je David. Damn. A kdo tam je ještě? Domi Aladja, Anna Schulz. A tam je ještě Anečka Šulcová. Jo. Jo. Tak ona je nějaká sportovní, tak do toho bude dělat nějak, kamo, jsem na blue, co Kamo, to je red? ne, Já jsem red. Kamo, já jsem možná red, spíš protože red. Co byla levá? Já jsem Co byla taky levá? red, já jsem taky Levá, red. Protože- Kamo, bylo. mě to sere, proč jsme ho neprohodili, kurva? Co? To pořád, Jo, vole, jo, ty- přemýšlej, kde je... Ty barvy, viď? No, takže jsem blue, Jseš blue? Já red. Protože proč, kámo? Zase na druhé straně máš tam Investigativní investigativní. reportér. Kámo, mně přijde, že contentově na jedné straně máš 3 lidi, se kterými můžeme tvořit, a na druhé straně máš 2 lidi, se kterými můžeme zajímavé věci jako Ale contentově větší tvořit. čísla. To jo, kámo, Gunpoint nemá malý čísla a Zbigněk taky nemá malý čísla. Ale Aláža má velmi A Lin vysoký nemá malé čísla. tak. Lin taky ne a Krajčinovič taky ne, jenom jakože, kdo Jako- je, OK, kdo je největší boom teďka i kvůli Love Islandu? Dominika. OK, take it. Ale víc by mě, co by mě bavilo s kým víc točit, na jedné straně, tak je to, že třeba s Gunpointem bych mnohem radši točil než s Dominikou, třeba a s Anna Schulz, protože contentově je to pro mě víc zajímavější, co s ním můžu vytvářet. Pravda. Ale No, a mně pravdivý. přijde, že taky to bereme, s kým by mě bavilo točit. Kámo, na co by mě bavilo koukat, kámo? Kámo, Mě baví koukat na Lina, na skeče, co dělá Lina, na videa Gunpointu a Zbigněk, A co dělá? mě by bavilo koukat na starý zpřízněný duše Domčů s Raulem ze Víš, jako by to mě bavilo. ten love Já, story jakoby- tam. Tam nebylo. to Love love story. story. Já reálně, vy to vidíte nějak jinak, já to vidím třeba, nevím, jako, jsou influencer, že jo, tam máš influencer, Jo, jako, influencer. jako, co za influencer, ne kvůli tohle, protože co si myslíš, jako reálně já jsem pro red, Já jsem pro blue. Já jsem pro red víc. Já jsem red, kámo. to je nice. je to hard, ale já jsem pro red taky. 3x red. Jo, když i když tam jednou máme blue. známí, že jakoby Ale jako Je to chtěl bych, těžké. kámo, já bych Shoutout točil, všem. shoutout Shoutout všem, všem. chtěl bych točit se všema, upřímně. Určitě, pojďme něco točit, like. Say no more. Hry. Hry. Počkej, red. GTAčko, To je těžký. Counter Strike, God of War, League of Legends. A blue je FIFA, Call of Duty, Assassin's Creed a Fortnite. Hej, to je- easy, za mě počkej. easy. To je těžký. Nah, bro, Easy. hold on. Já nejsem gamer, guys. Za mě to je easy. Já nejsem gamer. Jako, Za nás to je easy, my víme. Za mě easy. Emil, za tebe taky, bro. Ale to je těžký, ty vole, Ukaž. ten mix. Kámo, zase to musíš brát takhle, kámo. GTAčko je celý tvoje dětství, hraješ to celý svůj život, OK? Counter-Strike to samý. Pro mě jo. Vyměnil bych ho. Counter-Strike to samý.
League of Legends ne, pro mě ne, to je ass. God of War, dobrá God of War příběhovka. jsem hrál taky neskutečně dobrá hra To je příběhová, kámo. ale kámo na druhé straně zase máš celou sérii, že jo. Call of Duty. Tam jde o to, Hele, že to není Fortnite. tak big jako to vpravo, že jo. Protože FIFA má, vole, 100 dílů, Call of Duty taky, Assassin's Creed taky a Fortnite je biggest Helejte, Battle Royale hra ever. helejte. Já, jak jsem viděl FIFU. To bylo jasný. Kde je FIFA, prosím, já nejsem, já moc nehraju hry, takže FIFA, max mole Call of Duty, ne, max GTA, co se na druhou stranu, GTA. asi ne, nemusím kam. FIFA, I'm good, bro. Hele, FIFA, Jako- Call of Duty, jakoby, to je easy za Ale mě. reálně, Blue. We můžeš take mít Blue. kámo na ostrově FIFU a budeš hrát každý den, bro. Kámo, já jsem zkoumal hrát FIFU můžeš hrát denně, bro. A Kámo, Call of co Duty. Call co of jsou Duty. top 3 hry, které bys hrál, když bys byl opuštěn na Počkej. ostrově? FIFA, Call of Duty, Need for Speed, bro. To je všechno. Need for Speed? Yes, kámo. Kámo, jak to dobrý. někoho může bavit, kámo? Kámo, What do you bro, mean? nejhorší, kámo, jsme to hráli, kámo, Need for Speed a GTAčko a FIFA, Kámo. kámo, jediný, kámo. Nejlepší. Jinak, jako, that's the only shit, man. That's Co Co mám? kdyby, co kdyby bylo Red Dead Redemption na červené straně? Na red, místo, třeba místo League of Legends. A to už je těžší. To už by bylo hodně těžší. To už To je už velmi bych, těžký. asi bych vzal tu FIFU s tím Call of Duty na konci dne, protože je to akční, dá ti to víc dopaminu. Právě. Ale to užití si, víš, na To další užití, čas, kámo, máš na tak druhé tam máš straně. GTAčka, máš tam Red Dead, to by bylo takový, Který jsou podobné hry. To je jo, stejný. taky od Jenom, že- stejného jako tvůrce, takže Nejsou stejný, kámo. Ale Podobný, to je podobný open koncept. world. Open world. Je. Jo. FIFA je úplně odlišná od Call of Duty. FIFA je počkej FIFA, vy jste, kdo stvořil FIFA, bro? That guy was a legend. ne, v tomhle věku asi FIFA. vezmeme FIFU a COD, asi. Ale to A tě vy- přestane bavit. To ti přesně baví Přestane. To tě po nějaký době přestane bavit. Ale GTAčka, To tě když přestane kámo, bavit. Kámo, Ale celý život. Kámo, FIFA je podle mě- kámo, FIFA kámo. je podle mě hra, co můžeš hrát, kámo, 6 hodin. budeš dostávat nový díly. Ono ti to To unavuje. jo, GTAčko ale, taky, ale ale GTAčko hraješ to třeba měsíc, dva a pak už jsi fed up z toho a už chceš, kámo, Já- Já hraju do srpna ten loňskou FIFU, hraju Že? doteď. ale ne To- furt, my to hrajeme ale doteď, nehraješ to no. pravidelně. A když má, kámo, jako třeba teďko, když máš třeba práce, že nebo něco takový, nemáš na to čas, ale já si pamatuju, když jsem třeba, kámo, zpátky domů, kámo, já jsem někdy o víkendu, protože jsme třeba byli 4 doma, jo, a každý hrál FIFU. Kdy já, kámo, v sobotu stáváme 4 ráno, aby hrál sám trochu, víš co. To je prostě, nevím, to je něco jiného. To je něco, co tě unavuje, ale další den máš chuť zase. Na Call of Duty jsem taky stával brzo ještě před školou. Úplně. Kámo, já jsem šetřil drobáky, abych si mohl koupit DRCčko nový Call of Duty, co vycházelo. Jsem šetřil Každý to třeba má 3 trochu měsíce, jinak, kámo. no, ale ta FIFA za mě, FIFA je, jo. ta I FIFA know za that mě, feeling. Hele, Blue za mě. Blue taky. kolik ovladačů rozbitý, vole, Blue, bro. Blue. FIFA, kde do it. 4x modrá. Let's go, bro. Rapeři. OK. Red. Rytmus, Hector, Smack, Sergej Barakuda. A modrá je Izomandias, Viktor Sheen, Kalin a Hard Rico, tak to je za mě úplně jakože tutovka. Kámo, Tady ani nepřemýšlím. mám otázku jenom rychlou, jo, takovou. Odkud je Hard Rico? Z Ostravy. myslím. Ne, z Albánie. Kámo, nebo mně přijde, že on pokaždý říká, že jiná Je národnost. Kamala Harrisová. Teď je Kamala Harris, kámo. On je z Mexika, vole. Kámo, teď jsem nedávno slyšel, že je Arménec, kámo. Jo. Předtím byl, Nebudu, jak říká Raul, nebudu vám lhát, já nevím, kdo je kdo, já tam znám Viktorši na Kalin jenom. Ale, jsem ale slyšel. hodně Romů o sobě říká, že jsou Arménci nebo Italové z nějakého důvodu, takže já nevím, jakoby, já to ani doložit nechci, za mě to je jednoznačně Red Pill. Rytmus, Hector, Smack, Barakuda, děláš si srandu? kámo, Barakuda, Kalin? Are you Barakuda. kidding me? Kalin? Počkej, ty jsi řekl Rytmus Hector? Počkej, to je Rytmus Hector? To je Hector. Ne, Rytmus Erik, stopro. Rytmus Hector. Vy jste za Rytmus Hector? Kámo, Barakudu, ok, neposlouchám, kdo tam byl ještě? Smack? Smack, ten skončil, ne? Ten skončil s rapem teď. Ne, oznámil už nový album. Jo, aha, to byl Aha, to hype. Klasika, vole. Otec československého rapu Rytmus. Počkej, Red Rytmus Pill za mě. je teď, jak je plešatý a má, jo, aha. Kámo, ze všech Slovák. z těch, co z obou skupin, tak bych 100% poslouchal jenom Hectora. Ne, Pro mě? Protože, kámo, to je realist člověk, co je, kámo, za mě Jo, to je ale- jediný český, ale- On ví, to je on ví. jediný člověk tady, kterého bych fakt poslouchal. Já nemám Jo, rád českou komu? hudbu. Hector, kámo. Hector? Kámo, Hector je jinde. Kámo, pusy, kámo, Hector je Hector, jinde. bro. Kluci, Guys, kolikrát jste si Puste pustili Hectora s náma?
Kolikrát jste si pustili třeba Kalina? Kamo, Ne, Kamo, poslouchej, kolikrát já jsem protože pustil Kalina? vy se urazíte, vy posloucháte Kelina, já bych v životě to nepustil, abych si pustil Ektora, nebo reálně i Rytmuse si pustil, reálně i Barakudu jsem vám pouštěl. Bro, puste mi hudbu, bro, jak si Red Pill, já jsem totální, lidi, já jsem reálně. totál Neroz Red to, Pill bro. tady. Reálně, Neroz poslouchat. reálně, jak chci jenom říct? Hey, sama, sama, El baby mama, F.O.C. na noha. That's all I gotta say, guys. Co si víc užil? Kalin, Viktor Sheen, bro, like, I gotta go for blue. Dvakrát blue, dvakrát red. It is what it is. Singles out Influencerky, aj. Domi Aláďa. To je red. Počkej, red. Domi Aláďa. Cukrová Denny. Shopaholic Adel. Sorry. Monika Bagarová. Monika Baga. A Blue Pill je Anna Šulcová, Veronika Biasol, Laďuška a Kerry Kirsten. Big Basil. Jesus Christ. Big Basil. Kdo byl Basil. poslední? A Kerry Kirsten. Who is hell no. Fuck. No Kámo, way. hell ne, ale na druhé Kámo, straně máš hell ne, bro. cukrovou tetu a Shopaholic Adele. Cukrovou tetu, kámo. Jak jsi ji pojmenoval, kámo? No, to je Sugar Auntie, bro. Danny to... Ne, to je Sugar Denča. Hele, Ne, Sugar Mama. Kámo, já nevím, chtěl jsem jenom říct, že já si tady nevyberu, bro. Nemusíš Fakt? si vybrat, jinak nejdem domů dneska, že jo? počkej. Takže buď obětuješ Aláďu za to, že tam bude cukrová teta z Adeholic Shopa. Kámo, ta Shopaholic Adel to úplně kazí, kámo. To tam hodně Já kazí. to tam mění úplně. A tu na druhé situaci. straně máš Biasol, To je kdo? To je tak počkej. kdo? To je jak vyhrála Miss Czech Republic teď. taková ta Ok, bruneta, ok. tmavý oči. On slyšel Ty vole, Miss Czech Ne, Republic. ne, to ne, další. To je jeho typ vyloženě, bad. Ne, není to my type, jenom řekni mi. A víš, koho myslím? Jo, vím, další? No a pak tam je Laďuška, Kerry Kirsten Kdo je a Anička Laďuška? Šulcová. Já Asi, nevím, asi to je jasný. já nevím, bro, Laduška, Blue, kdo je Blue asi, Laduška? bro. Blue? No to je jedno, asi Blue, kámo. Protože ta... Kamo, Red je kriminál, bro. Počkej, ale máš jenom tam ti domy, chci ne? říct, že... A máš tam Shopaholic že Adel, dog? ne, v každé skupině máš holky, To je šílený. s kterými bys potenciálně musel spát. Co? S každou z nich. Proč? Bro. Vybíráme podle to atraktivity. Mé pole B a nemusí spát, musím třeba My 3 vybíráme skvělý, podle vole. atraktivity. Vyloženě, že jakoby you would smash. Až takhle. Že bys do toho šel. Sugar Bro, Danny. na druhé straně Shopaholic Adel, hell no. Blue, Úplně hell the fuck no. Jsme like, hell no! Blue, bro. blue. Asi Blue. Jo. Doufám, že se vám video líbilo. Líbilo? Jo, dejte odběr, like, nezapomeňte na to. Co chcete říct, kluci? No ne, díky za sledování, bylo to dobrý, hodně fun, Hodně fun. těžký jsme rozhodnutí, užili. ale A prdel. Taky něco, co jsme netočili, ne? Jako, Neskušili. tohle je nový koncept i pro nás, že jsme se víc jako Víc povídací. víc Jo, víc rozkecáme. povídací. Víc kecáme. žádný hosty, holky, nic takového. To jsme my, Víc Tak my, jo, víš, že- mějte se, peace. Mějte se hezky a uvidíme se za pár.